to potuší jeden tady. No já to držím. Ztráta kontroly nad vozidlem ve vysoké rychlosti. Náraz do betonového plotu. Řidič uvězněný uvnitř. Nové auto měl teprve pár dní. Stejně jako řidičský průkaz. Zraněný řidič zůstal při vědomí. Byl v šoku. Auto měl přece pod kontrolou. Ale opak byl pravdou. S řízením se ještě úplně nezžil. Patřil totiž ke statisticky nejohroženější skupině mladých řidičů za volantem. Auto měl teprve pár dní. Byl to dárek od táty. Návratu domů se paradoxně bál, stejně jako se báli hasiči a záchranáři o jeho život. Ze statistik vyplývá, že mladí řidiči ve věku do 24 let zaviní každou desátou dopravní nehodu. Na svědomí ale mají každého šestého mrtvého nebo těžce zraněného. Pravděpodobnost, že u dopravní nehody zaviněné mladým řidičem někdo zemře, je až 85% vyšší než u ostatních dopravních nehod. Vedle řidičské neskušenosti je často na vině agresivní nebo nebezpečné chování, vyhledávání adrenalinových situací, často ve spojení s alkoholem nebo s drogami. Podobná situace, podobný věk, místo betonového plotu strom. A dva spolujezdci, kterým akutně hrozilo, že tahle jízda bude jejich poslední. Řidič následkům nehody nevěřícně přihlížel. Sám měl pouze lehké zranění. Pro oba spolucestující musel být kvůli vážným zraněním přivolán vrtulník. Statistiky hovoří jasně. Při fatálních nehodách mladých řidičů zahynou obvykle dva nebo více účastníků. Spojení řidičské neskušenosti a osobnostní nevyzrálosti tak často znamená, že tito řidiči více než sebe samotné ohrožují ostatní účastníky silničního provozu a často právě své spolujezdce. Například 7 z 10 mladých dívek, které na území států Evropské unie zahynou v automobilu, umírají jako spolujezdkyně svých vrstevníků. Řidič se za zkušeného považuje po ujetí zhruba 100 000 km. To je ale v autoškole nemožné. Pokud by ale mohl svoje první 2-3 000 km absolvovat po boku zkušeného řidiče, pravděpodobnost dopravní nehody by se tím výrazně snížila. Pomoc může i jeho okolí. Pokud si jeho kamarádi sednou k němu do auta, i ve chvíli, kdy vědí, že je pod vlivem drog nebo alkoholu, není to projev jejich důvěry, ale jenom jejich lehkovážnosti. Zároveň je zcela nezbytná zodpovědnost na straně mladých řidičů. Auto totiž není jen symbolem svobody, rychlosti či sociálního statusu. V neskušených a nezodpovědných rukách se z něho může velmi lehce stát zbraň, která trvale změní životy řady nevinných lidí. A pokud přežije řidič, pak musí žít po celý zbytek života svědomím, že zabil nevinné lidi. Často své blízké. Ty to zvládneš, CZ.